Petra přímo do nové doby. Jdeme na to. Usaďte se, koukejte, sledujte. Chyby ve filmu Disco příběh. Několik chybiček, které jste možná neviděli, já vám tady odhalím. Jdem na to. No, řekl jsem, že ne, pustit dveře, fajnku. První díl můj chyby ve filmu. A jak už to bývá, prostě chyby ve filmu jsou velmi dost nepříjemný a někdy to prostě ten film i pokazí, ale prostě v každém filmu chyby musí být, protože to by nebyl pak film. Nemůže být všechno dokonalý. Takže se koukejte, do komentářů pište, co si o tom myslíte, jestli jste si to všimli nebo nevšimli nikdy, a jdeme na to. Přátelé, první záběr. Když Jirka odchází z domova, maluje na obálku fixou vykřičník. No ale v dalším záběru je vykřičník namalovaný černou pastelkou. Tak se na to podívejte sami. Tak mlč, jak chceš, co nadělám, hlavně, že já se znám. Třeba chceš, abych hned z domu šel, možná, že bych to už balit měl. Pro tebe jsem jen ten nejhorší. Jsi, že když cápovi vyteče kečup na špagety, všichni dostanou záchvat smíchu. Je tam vidět, že se směje Eva, ale v další scéně Eva má úplně kyselý ksicht. No, posuďte to sami. Hele, znáš to, na mě nic nemakuj, ty seš právnej, tak si to nepamatuj, já jsem stejnej, už ty svý pinty zbal, jsem král. Teď si všimněte další chyby. Jak Jirka napsal na to náměstí Evo, a tam je ten letecký záběr, tak si všimněte, že ten nápis tam je, a pak si všimněte na další záběr ke konci filmu, že ten nápis tam je stále vidět, ale je nějaký divně začarován nějakou divnou barvou. No, posuďte sami lidi. Aby jsme se oblíkali, tak jak vy to chcete, my jdem přece po tý samý cestě, co vy jdete, když to jde tak z manérů nás klidně vysvět. Já doufám, že se vám tohleto líbilo, jo, protože, jak říkáme, chyby jsou chyby, každý je dělá, a ve filmu je to zcela běžný, že se chyby dějou. Já se s vámi loučím. Napište do komentáru a koukejte se na další, budeme připravovat další tyhle ty díly, chyby ve filmu. A vy nám napište do komentářů, který třeba film byste vy chtěli a zjistit, kde jsou chyby, nebo jsme něm udělali film, video. Tak se mějte lidi pěkně, všechno odběr, dejte like, napište to do komentářů. Vaše názory nás opravdu zajímají, tak se mějte pěkně lidi. A ahoj.